Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za temné elfy. Proč tak dramaticky? No nevím. Jen tak, zřejmě, snad se tady brzo ale vrátíme do nějakého normálního stavu. Musíme obnovit tuhle provincii, tohle sídlo ustálit konečně, začít budovat tady s tímhle něco udělat, tohle dobít, abychom to celý ovládali a nemuseli se ohlížet po očku, jestli někdo útočí odsaď nebo odsaď. A zaměřit se na jih, na jižní tady země, jižní provincie, kde máme vztahy s těma joudama. On je tady jak si tomu nadává, kult rozkoší. Jenže oni mají 4 sídla, mají, OK. Jak je na tom Loten? 31 sídel, ty krávo. My nevidíme, kolik máme sídel. Proč v té diplomacii my nevidíme, kolik my máme sídel? Ono to tady určitě někde napsáno bude, že jo? Nějaký tady takovýhle nějaký... tady to není, tady to bude možná provincie. Ne provincie. To jsou provincie. Já chci sídla vidět. Jiné provincie. Že by tady... výborně. 26 sídel. To není zas tak špatný. Ne, oni tady dali tu animaci z toho úvodu té kampaně. To se bude furt opakovat dokola. Nejde to vypnout. Vypni se. Dobře. 26 sídel, to je slušný. Docela konkuruje jim schopně, ale tady jsem se koukal, tady jde postavit huť na železo. Náklady na udržování, to nám zvedne příjmy o 3%, tady jsou náklady na verbování, tohle bude super, jdeme na to. Tohle to dobijeme, s kým se můžeme hejbat ještě? S kým? Tereska má bodík, Teresko, co ty děláš? Tenesko, dáme ti specialistu, budeš specialistka a můžeš se hejbat. On má nějakýho, nemá co, my můžeme jenom narušit doplňování, ale na to nemáme prachy stejně. Pojď se stáhnout třeba někam. Já ji pak asi přiřadím samozřejmě zase do armády někam, až bude mít vylevlováno. Tady to odklikneme. Zapomněl. Sakryš, nevadí. Tam snad nehrozí žádný... Tenhle by se teoreticky měl stáhnout zpátky na své území, protože mu tam hrozí hrozba od nás, od hrozivého Malikita. Uvidíme, co udělá. To sídlo snad už dobijeme konečně. A gol, vrátil se zpátky, jasné. Elizabeth získává vlastnost, Texatl. Kurfur má nízkou lojalitu, Kurfure. Ty taky jo. Ty bláhový. A hele, on je ve... to není špatný, on je v postavení pochodovém. A má 16, tady není zas taková velká posádka. A to jsou marodéři všechno. Jízda a lehký psy. S tímhle vším si poradí naši... No, naše regimenty jsou pocuchaný. To je blbý právě. Já potřebuju... Máme předpát. Tady všude je ta debilní nákaza upřímně teda. Tenhle... Oni mají tak debilní postavení, ty temní elfové. Burn it all.
Protože tohle z toho umožňuje, nebo zabraňuje přirozeným ztrátám. A tohle z toho umožňuje doplňování jednotek. Ale on má tak nízký doplňování jednotek, že prostě se mu to neprojeví. Dá se vjet sem? Asi ne, co? Bychom museli vjet sem. Já nechci ty armády dělit úplně. Ale tahle armáda by si měla poradit s tou jeho armádou, i když na ní zaútočí. My to uděláme takhle. A my uděláme postavení nájezdnické. Protože i kdyby na nás zaútočil, tak ho porazíme. A aspoň nebudeme dostávat přirozený ztráty teďka. A počkej, a máme pohyb přesně akorát, dobře. Takže nájezdnické postavení, jasně, OK. Ty nic nedoplňuješ, můžeme něco jako zautop, hradby nemá, doplňuje, nedoplňuje, nemůžeme nic dělat, to je výborný. Minus 10 je fakt hrozný, -10 je fakt katastrofální, tady vznikne spoura. Tady vznikne spoura, než my se bojujeme k tomuhle. A tady vznikne 100% spoura. Ale to není zase tak špatný, nemá cenu tady setrvat 5-10 kol, abyste snižovali postupně ten pořádek, nebo zvyšovali. A lepší je nechat tu spouru prostě proběhnout, vypořádat se s tou armádou, která tam vznikne, a ono to pak hezky klesne zase dolů. To uděláme takhle, no. Máme našeho pokladníka, který se radši bude klidit od břehů Loternu. A heleme se, má tak blbej pohyb ještě ke všemu. Hej, všichni máte tak pitomý. Heleonor, ty zabiješ, co s tím on s tím? Běž do Hotekova sloupů, doplň jednotky, Elizabeth. A uděláme to když tak takhle. Tak a zde nám klesá pořádek, ale to není tak hrozný, protože tam je 97, tak je v pohodě. Udělat tady jízdu anebo něco z tohohle. Růst. Růst by se hodil, ale růst je v tomhle, ne? Růst je v přístavech. Růst úplně nepotřebujeme. A růst máme i tady. Příjmy z obchodu, příjmy z otroku, pohybový dosah v kampani. Bychom zde mohli dát. Úplně netuším, jak je ideální, jak ideálně stavět tyhle budovy na ty otroky, protože se mi to teda upřímně nechce nějakým způsobem lobby prozkoumávat, kolik oni toho dělají. Tady máme 2% jenom, máme 173 otroků, z toho oni nám zvyšují příjem o 2,8 a z otroků máme 298 příjem. Ne, to je z toho sídla, jasně 298. Kolik dostávám z otroků, ví se to? Asi by bylo dobrý ty otroky přijímat do provincií, který mají vysoký pořádek a vysoký příjem, protože procentuálně pak mohou zvednout tohle. To by nebylo špatný, že jo? Mě děsí to, že já tady nemám obranu. Máme obranu, ne? Tady nemáme. Nemáme. Ale posádka je tady slušná, hele. Máme draka dokonce. Přemýšlím, že zde dáme tohle.
protože to bude dostávat víc otroků. Pořádek je tady na plus 11. To znamená, ani větší počet otroků tady nebude vadit vzhledem k pořádku. A větší počet otroků bude zvyšovat procenta z příjmu. Tak by to teoreticky mělo být dobrý. Hele, já teďka asi upřímně nic stavět nebudu, proto možná tady v těle provinciích, že by tohle třeba, možná, proč ne, minus 4, to je taky na prd. Máme to. Minus 4 tady bych potřeboval ještě vybudovat trošku tu armádu pro něj, ale chci si teďka nechat větší příjmy. Diplomacie. Chtěl by to objevit nějaký další frakce, se kterými bychom mohli obchodovat. Ale úplně nevím, kam zajet. Protože nás nikdo taky jako zrovna nemá rád. My nejsme úplně se všema kámoši. A je, Lotern vyhlásil válku chmurným državám. Tohle bude na prd, tohle bude hrozně na prd, protože my se tam budeme střetávat už v těch jižních zemích s Loternem a budou proti sobě bojovat dvě nejsilnější frakce. Ono by bylo lepší, kdybychom my pohlcovali nějaký menší frakce a sílili a pak se střetli s Loternem, ale my kritický neúspěch evidentně. Jop. To jsem přesně čekal, že by se mohlo stát. Stalo se tak. A my máme větší šanci na úspěch. My to zabojujeme. Akorát u Carrefoura mě trošku štve, že my nemáme žádný šípomet. Je blbé. Šípomet by nám hodně pomohl. Hodně by nám usnadnil práci. A nemáme ani žádnou čarodějku. Takže tohle bude bitva čistě... konvenčního rázu, řekněme. Kam s jízdou? Mají přesunutý? Oni mají přesunutý. Tak co blbnu? Dáme to takhle. Mě chceš říct, že tady se neskryjou? A nebo že v předsunu tím nejsou schopní se skrýt? Protože tady se skryjou. No tady je taky přesunutým. A skryje se. Evidentně tady není dostatečně hustý les. Aby byli skrytí. Tady jsou skrytí. Tak vás nahňácáme na sebe, hele. Jednoduchý. Ak. Všechny tři regimenty jsou skrytý, tady to je. Takže vás nahňácáme takhle na sebe a bude. No, nemůžeme nechat takhle ty jednotky zde, musíme posunout trošku, aby ta jejich hlavní síla šla takhle na nás. To znamená, on má hodně trolů a hodně pěchoty, takže my budeme muset zase vystavit ten náš cik-cak systém. S pěchotou, abychom pokryli případné nečekané útoky těch trolů. Tak, střelci, to je naše opora.
Musí to být naše opora, to se nedá nic dělat. Red Spears. Předpokládám, že tahle strana bude víc namáhaná než tahle strana, to znamená, zde bychom mohli dát ty oslabenější regimenty asi. Každopádně ty oslabený regimenty dáme spíš tak nějak jakože do zálohy. Carrefour nemá ani žádnou schopnost, to on bude střílet aspoň. Co ty máš, takovou kuši malou. Dobře, jako je postavení klasické. Zahájíme bitvu, čímž zřejmě asi budeme odhaleni zde. Jak to tak vidím, což je nemilé. Doufám, že nebudeme. Ani se nehněte. Jestli zmizí to... Ono to zmizí to oko, ne? Jo, a my jsme všichni unavený. Oni jsou taky unavený, ne? Oni jsou svěží. Aha, my jsme unavený, protože my jsme měli to pochodové postavení. Jo, jo, tak to je blbé. To hraje v náš neprospěch. V náš prospěch hraje tohle. To musíme aktivovat co nejrychlejc. V náš prospěch zatím hraje taky jízda, která vypadá, zdá se být zatím neodhalena. A pravděpodobně brzy zaútočí brzy, než se tady schýlí k boji. Tak, tato pěchota vyjede. Mají nějaký bonusy, předsun tý vysoká rychlost akorát. Vysoká rychlost 64, no. 59, 62. To jak hraju teďka za Tomb Kings, tak ty kostlivý jezdci jako 80, že jo, rychlost, tak to mi přijde jako vysoká rychlost, ne 64. Oni jdou do kopce. Jo, a on má ten předmět nějaký, který může si střílat kouli honivou. Wow. Au. Ty štíty jak dali dolů, to je super. Jdou pomalu, aby se neunavili. A už zrychlili. Mimochodem, tohle postavení znevýhodňuje naše střelce v tuto chvíli. Takže my se asi natočíme takto. Všichni přesun! Připravte kuše! Bychom měli mít i výhodu v tomhle postavení. Já super věci, že ho nemá tu, že nemá střelce. Palte, na tyhle ty nemají štíty. Už zjistil, tři regimenty se stahují. To se stávat můžete, ale my dáme obchvat. Tady mi zautočil na tohle. Tady bohužel nemám už další kopíníky. Kopíníci došli. Vy přestanete střílet na ně a začnete střílet na ně. Vy přestanete střílet na ně. Oni docela rychle zdrhají. Trolové, ale zase se rychle vracejí, takže on to takový pofidérní, nebo pofidérní, takový zrovna ne úplně hodnotná informace, že zdrhají. Bohužel šermíři musí zautočit na troly, to se nedá nic dělat. Ale dostanou posilu. Nebourejte tu formaci, hoši, nebourejte tu formaci. Chcete zdrhat vy vpřed, nebo jim vpadnou dozad. Vy jste kopíníci, to je výborná zpráva. Já jsem si dal tady dva kopíníky vedle sebe, what the fuck? What the hell? What the hell? What the hell? To není dobré, jo, nevadí.
Tak, jízda projíždí tudy má. Ty pal třeba na to jejich hrdinu. Vy vpřed sem. Tady se nám bohužel otevřel střed, což je nemilé. Nablízko a pal na ně. Vy se připravte, budete muset bránit ještě tady ten útok vracejí se z rolů, takže nemůžete zautočit dozad. Vy vpřed, útok sem. Jezdci jedou. Tak. Vy se připravte na ně. Vypalte klidně sem. Proč ne sem? A sem. Tak. Vy se nakloňte semhle. Vy zautočte na ně. Výborně. Uzamknuto. Zmašírováno. Tak. Vy útok na ně. Vy držte formace. Vy stáhnout. Jízda stáhnout. Zautočit na ně. Takový poslední. Wow. Poslední regiment, který tak nějak ještě měl morálku. Tím to skončilo. Tak. Střelci pál, ale tenhle regiment vypadá docela zajímavě. Jeďte sem. Palte na ně, soustřeďte palbu na nějaký oslabený regimenty, ať jsou ještě víc oslabený. A vy... Pojďte tam. My jsme strašně už unavený, myslím, že jo? Velmi unavení, ano. Naštěstí ten boj trval takhle rychle. Oni docela rychle ztrácejí morálku, ta Norska, takže... A my jsme měli ještě tohle sakryš, temný prostředník. No, jsme ani nepotřebovali, jsem se to ani nevšiml. No, tady tohle dobíte, zmasakrujte. Tohle zmasakrujte. Tak. 11. 16. 4. 2, 1. 2. Vždycky ten jeden trvá nejdíl. Výborně, dva regimenty jsme pobili. Rozhodné vítězství. Krásné to vítězství. My jsme neudělali ani tak jako velký ztráty. Teď jsme zabili ty dva regimenty, že jo, tenhle a tenhle. Ale my jsme je takovým způsobem rozdrtili, že ztratili morálku a utekli. Takže to je sice jako vítězství, ale neudělali jsme tolik ztrát, jako bychom mohli udělat. Dva regimenty jsme pobili, to je fajn. Doplníme o 15%, to je důležitý. Tím pádem ale on nedojde zpátky. Malekit bude moct zautočit na knížecí... Dojde zpátky, what the fuck? To nevadí. Zautočíme tak jako tak. Zautočíme oběma. Kritický neúspěch na Malekita, jasně. Tady hrozí teda...
Ten, ta spoura, to je jasný, dobře. Ty jsi nám postoupil, to je úplně super nejlepší. Jízda podpoříme samozřejmě, tak. Jo, on má tak debilní pohyb ještě, že se tam ani nedostane, hele. To je o tom to nejhorší. Ale on se tam jako dostane, on bude tady. Bude unavený, já to dost možná budu bojovat asi automaticky, no uvidíme. Jo, jo, ale jedna bitva stačila. Jo, my ho nemáme součástí. Jak to, že ho nemáme součástí? Víš, tam byla šipka. Možná, že je v pochodovém postavení. No, nevadí, bojujeme automaticky. Ztráty větší. Myslím, se dalo počítat. No, ztráty větší, 285. No, to vypadá, že to je hrozný, ale 285 není tolik. 14 000 je pěkný, bláho. No, to je pěkný, teď otázka, co s tím čistě obsadit, to se zdá být jako takový mrhání příležitostnýma prostředkama. Vykrást a obsadit je sice fajn, ale zase se mi zdá, že ten minus 10, minus 30 pořádek je brutální. Ale já se s tím nechci upřímně moc zabývat s tím sídlem už. Už chci mít dobyto tohle, tu frakci zničenou a navíc vedle vznikne vzpoura. Takže mi to dáme takhle. Výborně, tady vznikne teda vzpoura. Navíc minus 30 nám nic moc jako neudělá, protože už je tady minus 93, že jo, takže asi tak. Elizabeth má bodík. Plamenou bouři, to se mi líbí. Carrefourovi by měla zvednout severnost, bojoval, ne? To je, v boji se jim to zvedá. Uzavírání diplomatických dohod, používání předmětů nebo plnění misí. OK. Dobře, takže takhle. Jo, tohle teda opravíme, tohle teda zbouráme. A pevnost ztracených, to je tady, tam nic stavit teďka nebudeme, tam vznikne spoura a kdyby náhodou se to potento, tak máme klid, tady stavíme tohle. Já v na Arše jsem chtěl postavit rozhodně tohle, protože to nám zvedne růst na černý Arše. My teďka máme už teďka už máme 6 přebytek, takže můžeme stavět v podstatě všechno, víceméně. Ale na to se musím podívat, na to se podíváme, ale asi v jiný epizodě, protože teďka budeme končit už za chvíli. Si myslím, že bude lepší asi prvé něco nějakým způsobem vylepšit a pak se tady starat o nějaký tyhle ty nahrazování těch schopností. Zatím jsme to ani nějak extrémně nevyužili, snad jednou, pokud si pamatuju. Ona mi snad zdrne, ta mrcha. No, tam bych jí viděl, no. Ona musela jet dolů. Protože oni bojujou s tímhle, s chmurnýma državama. Dobře, nevadí. Půjdeme do sídla. Okruhničení vylepšíme. Ještě se chci podívat tady na našeho pokladníka, ten vezme poklad. Zkusíme tohle, trula s mapami. Dobrý.
Tak, Teneska. Tenesko, víš, kam ty bys mohla jít, holka moje, modrovoká? Ke Carrefourovi, doplňovat jednotky. Tak. 4800 peněz. Co si za ně pořídíme? Za ty penízky. Jo, to je vlastně jedna provincie. Clark Carond. Bych chtěl zvednout ten pořádek. To jsou zase všechny prachy, ale na pořádek. Ach jo. Co tady? Přístav. To se mi líbí. Přístav, víc peněz. Protože máme 970 za kolo jenom. Jsme museli přijít po nějaký bonus. Asi ano. Veřejný pořádek minus plus 4, to je hezké. Růst tady ani nepotřebujeme, si myslím, to je v klidu, dáme veřejný pořádek tady. Co tady máme vůbec, když tak říkám. Přijmi sotroku, růst. Růst už taky nepotřebujeme. Přijmi sotroku jsou fajn, daňová sazba plus 5, veřejný pořádek plus 1, plus 4. Daňová sazba je docela dobrý. Ale to snižuje zase pořádek, co? Mimochodem, kolik se to tady zvedlo? 12% bylo a je na 16. Hezké, hezké, hezké. A zvedly se nám i příjmy ze 14,7 na 19,2 a pořádek klesl jenom o minus 1. Dáme tady zpátky tohle, tady je taky 16%. Kde máme nějakou takovou ještě hezkou provinci? Zde. Tady je plus 5. My to necháme zatím být, až to ustálíme nějak ty pořádky. Dobře, tady hrozí teda vzpoura. Jo, počkej, ono to je dost debilně, ono to je tady, tady a tady, to může vzniknout i tady. To je docela blbé, to bude muset s tím něco udělat. Zaj tam. Tady nemůžu postavit level 3, what the hell. Protože nemá, no nemám, ale to by tady bylo stejně znázorněný. Má to teda cenu vůbec tady stavět. Hele, na to se koukneme někdy příště. Asi, asi určitě. Jestli to má cenu někde stavět. Jo, ono to je sice tady docela jakoby na ráně, ale zase si říkám, proč se tam stavit, když to stejně bude k ničemu, že jo? To přidá jenom jezdce, chmurný šermíře, temnostřelce, 6 regimentů, nevím, kolik se tam udělá po tom kole příštím, možná nějakých 5 tam udělá, nebo 6 zase. Palác zkázy. Paláci zkázy. Nic není. Nevím, jestli to bude nějak výhodný vůbec to tam stavět. Každopádně, to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za temné elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!